Čau, já jsem se neček 11 z Gamekeepers, a já vás vítám u dalšího let's play z hry Spintires Mudrunner a opět si zahrajeme nové DLC American Wilds. Takže jsme tady opět u Spintires Mudrunner American Wilds. A konkrétně dneska si zahrajeme tu druhou mapu, protože já jsem mimo nahrávání, mimo streamy, mimo všechno prostě odehrál zbytek toho vození dřeva, aby jsme prostě si ukázali co nejdřív i tu druhou mapu. To znamená, že si dneska ukážeme tuhle tu druhou mapu, yes, kde zase to ještě nemáme prostě prozkoumaný nic, takže jsem na to všechno zvědavý, ok. Mám tam tady continue, ale nic jsem tam jako zatím neprovedl, neudělal. Tak, zase hrajeme samozřejmě s Volantem Logitech Driving Force GT. A od začátku tady máme stejnou techniku, jak na té první mapě. Máme tady zase samozřejmě ty Chevrolety naše. Ten terénák a ten nákladák. A když se podíváme na mapu, tak takhle vypadá mapa. My jsme tady, hle. Odsaď můžeme vozit to dřepo, mimochodem jste mi psali, že ten... V komentáři předtím, že ten... co tam je ten, jakože v úvozovkách traktor, prostě na ten na svoz toho dřeva, tak je to dělání prostě na to, že to opravdu přiveze k silnici a potom to naložíme na nějaký kamion, jo. Já jsem jakože si to tak jako myslel, ale prostě jsem si říkal, jestli to náhodou nepůjde i odvést tam, jakože to je jako teoreticky prostě, když to vezmete z reálního pohledu, tak kdybyste prostě to odvezli tím traktorem, tak není důvod, proč by to nemělo fungovat. Jasný, že se to dělá, že se to naloží na nákladák prostě, ale jakoby když to fakt jako reálně by to takhle někdo udělal, tak prostě není důvod, proč by to nemělo jít, jakože by to odmítli to dřevo a řekli, ne, to přivezl traktor, ne, to nechcem. Jo, jakože nemá to moc logiku, takže jsem si jako spíš tak jako říkal, že by to mohlo fungovat, ale tak co no. Dobře, asi pojedeme za Western Starem, protože Western Star je prostě top. Doufám, že se nám povede potom i podívat se za nějakým, nebo najít tady nějaký další stroj. Ale prvně pojedeme sem teda. OK. Tak jo. Konkrétně pojedeme asi tadyhle s tím naším terénákem. To je jasný. Já si dám tadyhle všechny ty věcičky. Počkej, kam jsem to? Už jsem malem vyrazil někam špatně. Počkej, kudy? Ne, jedu dobře, tak co dělám? Škoda, že v této hře je permanentně mlha. Jako je pravda, že tak jako zamlženo všechno. Pořád. OK. Tuning. Jo, to je pravda, mohli bychom to trošku potunit. Dobře, tak já tady couvnu. A trošku to potuníme, ať tady toho máme prostě víc. Nejlepší ten řidič prostě. Yes. To necouvá moc rychle teda. Čekal jsem víc teda od toho couvání. Ale tak co už. Super. Jo. Ještě kousek. Ty vole. Tak. Dobrý. Stačí, ne? Ty vole, tak já ještě couvnu. Easy. Neměla tady naskočit customizace, jakože nejsem si jistý, ale... Že bych to musel... já to musím chcípnout. Jo, easy. Dobrý, v pohodě. Mně přijde, že po tom dálce je to takové víc barevné. Jako možná, nebo je tam prostě jiná trochu taková atmosféra v tomhle, tam zrovna na těch mapách, nebo tak jiný takový jakoby barevný motiv, když to tak řeknu. Tuning, cože, to na tím tuningem myslíme jakože add-on, jo, ne nějaký ultra tuning, něco. Takže, bumper. OK. Light bar. To máme taky. Jo, repair point je navíc, roof trunk, to se taky musí. Počkej, ne, co nám to dává? Jo, ono nám to dává palivo. Škoda, že žádný garážový body. A samozřejmě rezerva, to je jasný, to nesmí taky chybět. OK. Teď je to pořádně potuněný. Tak jo. Myslím, že můžeme vyrazit, že jsme na tom teďkon. Teď jsme opravdu připraveni na to vyrazit hezky. Celkem jste v tom prvním díle psali, že ať hraju víc s venkovním pohledem. Já jsem hrál prostě víc s tím vnitřním, protože ono se mi s tím fakt hraje jako na té silnici jako líp, ale můžu se pokusit hrát víc s tím venkovním, ať toho vidíte trošku víc přece jenom. Ty vole, bacha na to tady. Marm se to tam schodil, ale v pohodě. To tady je to docela pěkný, tato cesta. Naštěstí tenhle ten náš terén nějak s tím nebude mít problém, ale kdybychom tady jeli s nějakým Kenwardem, tak to asi problém bude, no. Teda kecám Kenwardem, Freilinerem. Kenwarda tady nemáme. Tak. OK. Trošku to tam podkluzovalo, ale dobrý. Jsem taky nemusel tak na kraji úplně. A dobrý. Světla se zapínají tlačítkem H. Něco slyším, ale nevidím. Ha, dobrý. OK. Tak já je teď vypnu. Vlastně si zepně diferenciál a 4x4. Možná jo, no, jako minimálně 4x4, ale nevím. Počkej, tady jsme. Tak, mně přišlo, že prostě když si vypnem ten zámek diferenciálu, tak to prostě se jede s tím hůř i na silnici, ale možná mi to jenom přijde, no. Každopádně,
tady máme teda Western Star, který si asi teďkon možná vezmem. Yes. Akorát my bychom s ním museli jít ještě do garáže. Počkej, já se podívám. Kdybychom nejdřív něco prozkoumali víc. Tady máme další Chevrolet Blazer. Tak tam bychom mohli taky zajet. Počkej, tady je Ford F-150. Možná pojedeme dál nejdřív po té silnici. Ne, pojedeme na ten watchpoint se nejdřív podívat. Nebo ne, pojedeme nejdřív sem. Počkej, co dělám? Pojedeme nejdřív sem. OK. Nejdřív si ho odemkneme hezky. A tady máme nějaký... Ty vole, co jsem to proved? Jsem tam ťuknul a ono to dalo takový damage, jo? Takový ťuknutí, to jsem teda nečekal. To je opravdu nástav, že by měly mít dvě garáže. Dva garážové body? Jakože to, co jsem tam si dal na střechu? Mně to přišlo, že ne, tak oni jsou tam jakoby kanistry, takže mi to přijde, že tam bylo jenom to palivo. Ale nevím, no. Uvidíme. Tak počkej, tady máme Chevroleta Blazera. Ty krosu, tak tady je to docela to, protože jsem si nedal nahoru na všechny čtyři, tak to možná tím teda. OK. Tady je další Chevrolet Blazer. Yes. Už tady máme druhý. Tak máme dva Chevrolet Blazery. To se hodí. Tak pojedeme teď na ten watchpoint se podívat, ať si to tam trošku odhalíme. Tak, to bude nejlepší. Tady nadsouvám. Tak. Tady to hezky otočíme a pojedeme. V té opravně je nástavba na Western Star. Jo, je pravda. Počkej. Nevím teď, jak to myslíš, ale jakože máme tam ten tu opravářskou nástavbu, to znamená, že můžeme si klidně z toho opravit tady ten náš Blazer, ale asi se na to teď vykašlem, ono to není zase takový tragický zničení, tak to zatím řešit nebudem asi. Myslím si, že to nebude daleko. Nevím, kde přesně to je, počkej, já se podívám tady takhle. To asi když pojedeme ještě dál po té silnici, tak tam asi dojedem na ten watchpoint, předpokládám. Zjistíme, tady to jede tak nějak do kopce. Tady máme i benzinku, ale to nepotřebujeme teď řešit, paliva máme úplně v klidu. Nevím, proč jdu na levý straně, když tak. Počkej, tady někde to... Aha, no, tak tam asi úplně... No dobrý, to obkroužíme, ono se tam dostaneme jednou určitě. Doufám. Proč jdu tudy, takhle nevím, ale tady máme nějakou takovou záhadnou cestu. Respektive si tady cestu uděláme, asi evidentně. OK, tak tady asi úplně... To je v klidu, abych to nějak nehrotil. To prostě vytáhneme, ne? V pohodě. Hezky to rozhrajem tady. Dobrý, já to chci projet totiž tudy. Počkej. Můžeš to... Mně se to pořád nedařilo odkliknout, prosím. Dobrý, konečně. Tak, se mi to prostě nedařilo odkliknout. Tyba, tak tady je to dobře zabořený. Tyba, já jsem blbý, když já jsem si nedal náhod na všechny čtyři. OK. Sorry, já jsem mě to vůbec nedošlo, jsem si to nezapnul. Tak to vysvětluje, proč to nejelo tak špatně. Já jsem si říkal, ty vole, jako ten terén nějak toho přece projede docela hodně. My jsme neměli zapnutý náhod na všechny čtyři kola. Aha, jasně. To projedem. No jasný, v klidu. Tak aspoň jsme zjistili ten rozdíl toho 4x4, kdyby to nemělo náhod na všechny čtyři. OK, docela cool. Docela hodně cool, jsme tady hezky nahoře. Úplně jako vítězové. Jsme sem vyjeli. A tady máme celkem výhled i. Ale, teďkon, co je tohle? Jo, to je pohled, aha, jasně. OK, tak jo. Kam pak pojedem teďkon? Tady máme ten Ford F-150, jo, ten je odemčený dokonce. Tak to je cool. A tady je ta další garáž, potom když tak. Tady je když tak lockstation a... Tam je druhá lockstation a Lumbermill je tady. Tak tady to bude celkem v pohodě, to odvážení dřeva. Teda, nechci to zakřiknout, ale myslím si to aspoň. Myslím si to, že jo. Tak já bych jel dál po téhle cestě, jakože najel bych sem. No, bude to možná pak trošku oklikou, nebo možná tady by to šlo zkrátit, si záleží asi čím pojedem. Pojedem nějak tady, hle, takhle. Počkej, jo, tam je určitě. Ne, tam je určitě most. Ne, počkej, to by tam ta brána byla vyznačená vlastně. No, tak to je v pohodě. Zkusíme jít na ten watchpoint ještě. OK, ať si to nejdřív takhle prozkoumáme hezky. Tak. Asi by nebylo úplně chytrý. No, to projde. To sklouznem hezky. Joj, trošku damage, to je v pohodě. Tady je nějaká jakože cesta víc, ale já to pojedu takhle zpříma, to projde. To nebude nic hroznýho, to není zas tak to prudký. Když to hezky vychytáme a nesejdem stromy, tak to bude v pohodě. Tady pár stromků sice rozsekáme, ale to jsou takový ty tenký, to je v pohodě. No, vidíte. Hezky to prošlo, nic se nestalo. Je to dobrý. Teďkon. Jo, takový slide tady, dobrý, v pohodě. No to i jeden, tyjo. Prostě mi tak potočila kamera najednou, nevím, asi jsme to už nestíhali, možná bych se mohl na všechny čtyři kola vypnout. Tak, OK. Tady můžem... jsem se dostal do smyku tady málem úplně, tyjo, z toho. Ha. Tady je odbočka, to je podle mě na tu těžbu dřeva, jasně, tam teď nepotřebujeme úplně jet. Pojedem trošku dál. V té opravné stavbě na Western Star jsou opravné i dva garážové body, když tam... No, vy najdeš myši, tak na něj uvidíš, kolik má vodu. Jo, takhle.
Tak to je dobrý. Tak to bychom rovnosti mohli dojet do té garáže tam možná. Teoreticky. Mě u závěrku. Já ji mám zaplou, protože se mi s tím docela jede to, a tak dobře, tak já ji... Nevím, jestli se s tím jede hůř prostě, mám takový pocit, že se mi s tím prostě jede hůř. Asi nemáme garáže, bude tady přímo v tom, v tomhle, na té nástavbě to asi ne úplně. Jasně no, nemáme no. No dobře, tak nastartujeme a pojedeme dál. Tak jsem se tady jenom podíval. Tak. Tak, tady to budeme muset nějak zvládnout tam dojet, no. Já jsem tam trošku bohužel zajel do bahna. Já vím, že mám záhod okolku, že se to ta, že se tam má jakože správně vypínat, jenom já prostě většinou, když jsem tady jel, tak se s tím nejelo úplně zrovna moc dobře, když jsem to měl vypnutý, ale OK, dám na vaši radu teda. Tak. Yeah. Proč musím vždycky slidnout do bahna tady omylem, místo to, abych se tomu vyhnul, no to nevadí. Doufám, že tam bude nějaký dobrý nájezd na to místo, že to nebudu muset projet tou divočinou. A ono už je to pár metrů jenom. A tady to vypadá celkem nadějně. Čili to, kdybych to projel tudy. No dobře, to asi úplně ne. Já to procouvám tady a ono to tady projde nějak. Jo. Ono je to výkonný. Ale nějak mě štve celkem, že když zmáčknu plyn, tak to hned tady dopředu, a když brzdu držím díl, místo to, abych držel brzdu, tak to začne couvat. To mě celkem štve, jakože. A navíc ještě k tomu, když mám puštěnou brzdu, tak to jde pořád dopředu trošku. Nedá se nějak přesně nastavit, mám pocit, že mi to dřív nedělalo. Musím dávat ruční brzdu, hold no. OK. Ani to není, že by to jelo z kopce, mám tady dopředu prostě. Vidíte? No nic, to je jedno. Tak. Možná bych si musel dát ruční řazení, ale tak co no. OK, dobrý. Hele, takže jede. Možná by muťák mohli byste dát americké versus ruské, to je docela dobrý nápad. Ty ono to se to možná vyškrá, ty vole, to ono se to vyškrá. OK, já tady jsem natrefil na celkem blbý kámen, ale věřím, že to zvládne. OK, to už jsem moc nevychytal. Musíme jet víc to. Ty vole, jak to dobře sklouzlo teda. Teďka to musím se úplně rozjet znova. To projedem, to je v pohodě. Akorát musím šikovněji projet, takhle víc doprava. No dobře, tak se možná přitáhnem. To bude asi lepší. A jak se vytáhnem. To nevadí. Tak. Jo, v pohodě. Jakmile použijem lano, ty vole, trošku nás to táhlo. Počkej, dobrý, já to zvládnu tudy. No jasně, lano nám zachrání život vždycky. Trošku jsem tam ťuknul. Like closer to the watchpoint, nebojte. Mimochodem je zvláštní, že ve Smitars původně byla čeština a v Madranu už není čeština. Ne, že by mi to tak strašně vadilo, ale to bude tady vážně co. Tyhle ty kameny jsou hrozně na dvě věci, protože se tam vždycky úplně seknu, ale dobrý. OK, hele, konečně jsme tady. Yes. Sláva. Dojeli jsme úspěšně. To jsem rád. OK. Super. To máme prozkoumaný. Tak ještě nějaký dva watchpointy tady máme, ale jinak to je celkem dobře prozkoumaný. Tak já bych teďka možná projel. Ale můžeme projet tu cestu ještě dál vlastně teoreticky. Možná pojedeme ještě na ten další watchpoint, ať si to prozkoumáme a pak uvidíme, jestli ještě projedeme i ten další. To bude jaký průzkumný teďkon. Tak. OK. Trošku tady sjedem opat. To byla taková. Kamo, ono to, se to strašně zničí. Já se teda docela divím, protože... Vždyť to jenom ťuklo, to nebylo, že bychom jeli nějaké rychle hrozně. A ono se to úplně strašně zničilo, to takhle nebylo dřív, ne. A tyhle, to co tu děláte, je naprostá šílenost. Tak to jestli dovezem v pořádku, tak to bude celkem jako zvláštní záhada. No a ještě máme v zásobě nějaký auta, ale jako... To teda nevím, tohle jak dopadne. Nevím, proč se nám to ty vole, tady jsou vážně popadaný ty stromy, to nepojede úplně dobře přesně. Ty vole. Teď se tady nezahrabat moc. Říkám moc nezahrabat a tam ještě ten... Ty vole. Musím to já to vezmu tam tou stranou, ty vole, ještě další dva se mi to tam ubrali. No tak. Jo, hezky jsem se otočil tam. Tak já to objedu ještě úplně. Nevím, jestli to má nějak vliv i na výkon toho. Tak já to úplně objedu, no. Tady je to nějaký to, ty vole, bacha na ty stromy. Zase damage, jo. Co to bylo za záseky. Kamo, on to ani takhle nezatačí úplně. Dobrý, počkej, tak. To je v pohodě. Věřím tomu, že to zvládnem, že to dojedem. Jakmile budeme na silnici, tak už je to v klidu, možná. Teoreticky. Tady všude ty popadaný stromy tomu moc nepomáhají. Budem za chvilku na silnici, počkej, ty vole, jak jsme si dali tu navigaci. Aha, jasně, chápu. Dobrý, tadyhle to strhneme sem.
to projedem. Už jsme skoro na silnici. Ty vole, bacha na ten strom. Tady vycouvám. Tak projedeme, je to v pohodě. A dobrý. Vidíte? Úplně krása na nádhera. Tak a jedem. Ty vole. Proč to vůbec nejede? OK, je to nějaký horší. Mám pocit, že to jede nějak pomalej. Ku podivu, když to je takhle zničený. Já bych z toho auta radši vystoupil, ty vole. Jo, počkej. Servisní body, to je celkem pravda, no. To je takový detail, když už jsme si to strašně jakože vzali, tak by možná nebylo úplně na škodu tohle použít. Čeká, dám nejdřív rezervu. Tam není rezerva, tohle taky. OK, ještě můžem. Tak, akorát, že tady evidentně nemáme palivo. Proč nemáme palivo nahoře? Nebo v žádném z toho nemáme palivo. To být zvláštní. No, tak jsme si to asi, jsme si to museli natankovat nejdřív na tý. Na benzince evidentně. No to nevadí. Ale jsme v pohodě už. Jsme už v klidu, počkej, já se tady podívám jenom, jak to tady... To bude tady víc do... No, tak já půjdu ještě trošku rovně a uvidíme. Tam se mi to úplně přejíždět totiž nechce. Upřímně. Tam tomu úplně nevěřím, jako ono by to asi šlo, ale... Radši hezky přes to. Přes lesík nějaký. Bude takový lepší. Já jsem čekal, že tam jako to palivo budete mít od začátku, víte co, v těch kanistrech. Když si to tam nastavíte. Hele, ono je to hned tady takhle, tak to je v pohodě. Tak počkej, tak to si hezky zapnem všechno. Co dělám? Tak, dobrý. Dobrý. Jak to tam jenom trčí bez té rezervy. Tak. Tady to hezky takhle projedem, bacha na stromek. Ať si nesklouznem tam moc, dobrý, v pohodě. Tak. Yes. Slavnostně odemčeno. Ty mám ručku a ono to nějak jede. Proč to jede? Není to nějaký divný? No to je nějaký divný, jakože upřímně. No nic. Hele, tady jsou to, tady jsou ty Freilinery. Nevím, jestli jsou, jo, oni se odemkli takhle. A tenhle má garážový body taky. Takže bych s ním dojel do garáže. No tak to není problém, jako. To není problém, s tím dojet do garáže. Možná jsem ho nemusel nechat tam, a já ho tam nechám zatím. V pohodě. OK. Tve... Hej, to je fakt divný, já jsem jenom povolil ručku a ono to hned to. Hele, já udělám takový nějaký vyzkoušení, protože to se mi nějak nelíbí. To není dobrý, já nedržím plyn teďkon. Tak už aspoň si to, jsme si to objasnili, nevím asi, jako nevím proč, jestli tam je něco s tím volantem, nebo se s tím ta hra nerozumí, těžko říct, ale... To je v klidu, to jsem vůbec neudělal tohle. Když tak to tam nějak pořešíme potom. Ale abyste se nedívali, proč to samozrychluje aspoň. OK, asi bych měl jít na druhou stranu, evidentně. Jsem si trošku to... Nastav si tu brake accelerate, mě to udělal, to taky dělal. Tohle se mi taky stává, buď v klidu, dobrý, tak OK, tak není to. Počkej, tak já si to dám takhle. Akorát, že teďkon asi, to bych si musel ale nastavit to, nastavit, že jako plyn a brzda funguje něco to, jakože dohromady, to bych musel nastavit v nastavení a ono to teda stejně nepomohlo, ono to pořád bliká takhle. Já bych si tohle musel ještě nastavit v ovladačích hry, je to inf, to asi nepomůže, ne, počkej. To pak bude jakože couvám pořád. Vidíte, takhle, to není řešení našeho problému. Ne, já to musím dát takhle prostě. A prostě budeme s tím muset přežít. Mám to tak celou dobu, tak to snad přežijem. I teďkon. Tak. Jo, tohle je cisterna, tam já myslel, že tam budeme mít nadřevo. A tak to, když tak vyřešíme potom v tomtom. V té garáži, tam dojdeme Western Starem nebo tak. Bude v pohodě. Jste nám tady světla. No jo, to je lepší. Tak. To je lepší, jsem na to nějak zapomněl. Předtím, když jsme to hráli, že to má vlastně, já jsem si říkal, teď to má takový hezký silný světla, tak to je lepší. To je o dost lepší. Dá se tady nějak, no tak to úplně ne. Je tam už je konec světa, jo, konec mapy. Tak to jo. Tak to nejsou špatný světla už tohle, no. To už všechno vysvětluje. Tak tam dojedem, vyložíme tam garážový body. No to teda nebude stačit, bohužel. Aspoň, že tenhle Freiliner, že tam dojede v klidu snad po té cestě. Protože pojede jenom to. Po asfaltce tady, teda pokud nesklouzneme někam dolů ze zatáčky. Což taky není úplně vyloučená věc. Ale ne, to se nám doufám nepovede. Tu tady je nějaký, já myslel, že to je spadlý strom, dobrý. Nebyl to spadlý strom, taky říkám, já myslel, že to byl spadlý strom, ale že bych pustil nose plynu, to ne. To zase jako ne, zase tak vážný to na to nebylo. Tak, tadyhle doprava. Točíme. A v pohodě. V klidu. Není tam čištěná, protože původní spintař vytvářelo
a vydávalo OOVEE Game Studio, nevím jak se to má číst. Madrenas vyřářilo Cyber Interactive a vydávalo Focus Home Interactive. Tak to jo, tak to jo, tak to jo, tak to jo. Tak to všechno vysvětluje. Když taky moc ne. Protože třeba Focus Home Interactive vydávalo i Farming Simulator a tam jako je čeština v pohodě, takže taky se nedá říct, že by to 100% vysvětlovalo, ale jasně, chápu. Pokud do strany natankuješ plnou, tak se ti resetuje palivo na množství, se kterým si ho našel. Tak počkej. Jo, chápu, ono se totiž, ono to se tady nenaskočí, protože se mi tam zrychluje trošku záhadně. Takže musím stopnout motor a potom teprve mi to naskočí, jinak by to normálně naskočilo. Ok, unload. To zmizelo hezky. Ještě potřebujeme pořád dva další, no. To prostě zmizelo celý hezky. Co jsem zmáčkl, cože? Ok, já jsem zmáčkl jenom H. Kamo? Dobrý. Dobrý, zůstaň takhle. Ok. Hele, já si vezmu Western Star. Jo, má dva garážový body. To taky vysvětlilo, proč mi to startuje samo teďko, no. Pojedem dál po té silnici hezky. Takhle, tudy, takhle. Respektive, nevím jestli úplně napřímo. Asi to pojedem hezky na okolo. Bych to spíš viděl. Spíš pojedem. Se tady orientačně aspoň nastavím. Tak nějak velice orientačně. No jasně. Tak. Zase se to samo rozjíždí hezky. To je fajn. Tak pozor. Teď mám fakt tendenci si dát vnitřní pohled, ale ok, nedám si ho. Rozsvítíme si hezky. Ten svítí ještě líp snad než ten Flyliner, tyjo. To je cool. Jako ten Western Star je fakt dobrý. No, tak to zvládneme tady. Budeme to muset trošku obět po té silnici. Nevím, jestli bychom to si úplně pomohli, kdybychom to nějak zkracovali, to radši známe to, jak to dopadá, to radši dělat nebudem. Radši to pojedeme hezky po silnici tady. A tam si potom už odemkneme tu druhou garáž, takže super. No a potom se můžeme klidně vrhnout na další to dřevo. Nevím, jestli teď úplně uděláme všechno to dřevo, jako jestli pořešíme úplně všechno, to možná ani ne. A tak aspoň nějakou část, třeba aspoň jednu várku dřeva bychom mohli odvést. Tak, teď to vede sice takhle, ale já to mám fakt jenom orientačně. Takže v pohodě. A dobrý. Takhle dál jsme tam. Jo, kdybych býval si vzpomněl na to, že se to zapíná háčkem předtím, když jsme jeli někde v té noci, tak by nám to býval taky celkem pomohlo. No nevadí, lepší než nikdy. Ty vole, tady ty čáry, jak tam vidíme úplně. Tak to jo. Nevím, u čeho to bylo, ale něčím, když jsme předtím jeli, tak jsme se tam projeli skrz. Nebo ničím, když jsem jel potom, když jsem to hrál mimo nahrávání, tak jsem tam prostě projel skrz hezky ten most, takže ono to tam vypadá jako, že se tam zarazíte, ale ono se tam nezarazíte, ono to jako nemá kolizi. Takže jako to z toho si člověk hlavu dělat nemusí úplně. Ty vole, co? Pff. To bylo hodně těsný. Tak, teď budu muset zase chcípnout motor, aby to vůbec šlo vyložit. Super. Unload. Yes. Odemčeno. Sláva. OK. Víte, co bych chtěl to? Zkusit tohle. Už jenom ze srandy z principu prostě. Když táhneš své auto za sebou, tak to zatáčí podle tebe. Jo, takhle jo, aha, tak to jsem ani nevěděl, že to je udělané. Ale když se dáme takhle, yes. Tu točnu na návěs. Můžeme dát potom to, lol. Ty vole, kolik to má garážových bodů? 4, to je cool. Nebo tady máme, jo, to je za náma. Já bych celkem vyzkoušel tohle. Tenhle návěs, mě to prostě zajímá. My teď můžeme asi, počkej, můžeme nějak? Počkej, my to musíme nastartovat asi logicky. Jo, lower the ramp, yes. Normálně teď a teď bychom, ty vole, kamo, ono to prostě popojíždí. To je strašný. Musím to nějak pořešit. Ok. Tak. Prej to není na offroad. Tak jo, no. Když myslíte. Teď to zase samo jede. To je, kdybych měl automat, ty krása. Vyloženě automat. Tak. Ano, zkoušíme podvalník. Tak. Já si dám tady světla akorát. Ale já tam schválně zkusím najet tímhle. Mě zajímá, jestli to tam bude na tom dobře držet. Jen tak ze srandy tam zkusím tím Freilinerem najet na to. A uvidíme, jak to dopadne. Co to asi udělá? Tam by někde měl být ten traktor. Ten traktor na to naložit by bylo ideální samozřejmě, ale já nemám tušení, kde je. Jo, tady je. Tak to je zase ale daleko jako. To se mi zase tam úplně s tím nechce. Takže asi, já to jenom teďka vyzkouším takhle, tak. Ty vám se to fakt blbě najíždí, když vám to samo přidává. Ale ok. Lol. Ty vole, kamo, musíš, nepřidávej prosím. Dobrý. Ok. Kámo, úplně takhle. Bych to tam prostě přidal na to.
No. Velice zajímavá věc, ale to není všechno pořád ještě. Počkat, dělej, to musíme zkusit. Já nejdřív zkusím, co se stane, když to máme... Jestli teď, když pojedem. On to tam drží, ku podivu, takhle ještě. A tam potřebuje trochu místa totiž. Takhle. To asi stačí. Možná tušíte, co chci udělat. Počkej, co je nejblíž, tak nějak. Tohle ten náš ten, tak to nepotřebujeme teď. Ale... Ty vole. No, řekněme, že se teďkon podíváme. No, řekněme, že to bude taky zase jeden z náš starých známých experimentů. Bude to, to trošku šílený, ale co už, no. To musí být prostě. Tak, prej hodně vysoko míří. No, to je vlastně pravda. No, taky to není úplně jako plný ta cisterna. Tak, super, hele. Tak teď jsem teda zvědavý. Bych celkem rád den tady, ale tak to projedem přes noc, ono se za chvilku bude rozednívat, možná už. To dopadne. To dopadne. Hodně zajímavě. Nevím úplně, jestli to projde. Ale jestli jo, tak jako, proč ne, že jo? Bylo by to zajímavý. Sice nevím, jestli tím pádem zvládnem odvést to dřevo, ale to nevadí, to je detail. Jak máš čas pod tím kompasem, tak to je herní čas, ne jak dlouho hraš. Já vím, to je mi jasný, hele, to jako jsem s tím počítal tak nějak. Ale co se týká toho, kolik jsme ujeli, tak to je asi podle vozidla, jakože kolik jsme ujeli s tím konkrétním vozidlem tam. To je dobrý, že to tam počítá. Zapomněl si zvednout první návěs, myslím, že ne. To je potom až další konečná varianta, to jako pak taky zkusíme, ale to zkusíme až co to trošku ještě tam jakože zdokonalíme, řekněme. Nejdřív tam musíme ještě přejet tímhle totiž. Bude to velmi zajímavé. Velmi, velmi zajímavé. Dopadne to katastrofálně, ale určitě to stojí za to. Povím, jak se na to sekne kompletně. Máš dělat hlavní úkol mapy, ale ne, jestli nečekají jiné místo toho. My se jdu dělat vláček, no to se musí, to. Já vám kašlu na ty úkoly. Úkoly jsou fajn, ale řekněte, kdo, koho jste viděli už hrát zpět, kdo by dělal tohle. Já jsem teda ještě nikoho neviděl, takže to musíme prostě takhle se o to postarat aspoň. Ať je to, řekněme, taková výzva. OK, ale pro dnešní let's play ze hry Spintars Mudrunner to bude všechno. Budeme určitě pokračovat zase v dalším díle. Pokud byste chtěli i víc videí, tak rozhodně nezapomeňte hodit like na tohle video, ať vím, že o to máte zájem. Pokud byste chtěli být informovaní o další naší tvorbě, rozhodně nezapomeňte dát odběr nebo subscribe. Čekujte popisek videa, protože tam máte všechny možné důležité odkazy na YouTube Real Life kanál, na můj Instagram, samozřejmě na Twitch, kde jsem živě streamoval i nahrávání tohle videa, takže to doporučuji sledovat. Zároveň určitě nezapomeňte se hodit odběr tady na kanál, pokud jste tak ještě neučinili, a aktivovat si taky zvoneček, aby vám chodily notifikace na nový videa. A zároveň v popisku videa najdete třeba odkaz na náš e-shop oficiální, kde můžete zakoupit náš merch a máte tam další odkazy. Dobře, já se s vámi loučím a čau.